Ahoj, protože už můj malej odsavač nestačuje, byl jsem nucen si vybrat nějaký větší. Vybíral jsem z českých výrobců, nakonec jsem se rozhodl pro výrobce Adamic. A model je FT400 MSF. A jdeme vybalovat. Krabice je dost velká. Mají to ale hezky zabalený, na to, jak je to velký odsaváč. Dá se s tím manipulovat, ale aby jsme to donesli do dílny, tak jsme na to museli být dva. Já už jsem to rozříhl, aby jsem zkontroloval, jestli tam je všechno, nebo jestli to není poškozený. Tak. Takhle otevřeme krabici. Vevnitř to vypadá takhle. Všude polystyren. Všechno zabalený. Paráda. Tak. Jdeme na to. Na vrchu je vlastně celá konstrukce odsavače. Odsavač je mobilní, tudíž sem namontujeme kolečka. Ale nejdřív to musíme celý vybalit, takže si to dáme bokem. Potom následně tady máme dvě tyčky. To je na podepření vlastně textilních pytů nahoru, aby nám vždycky nespadly. Polystyrenu tam je fakt dost. A tady máme zbytek konstrukce, ten vlastně navlítneme sem. A první textilní pytel. Mají v balení i karton kvůli výstužím, aby se vůbec nemohlo rozbít. Opravdu se mi líbí, jak to mají zabalený. Na to, jak to je velký odsavač, tak to je v malém balíku. Tady jsme se dostali k návodu. Následně v balení je 6 PVC pytlů na dřevní odpad. Bylo možno objednat i s textilníma vakama, ale už takhle tenhle model byl dražší, než jsem chtěl. A tak jsem si vzal s klasickými PVC. A následně máme švadlena, takže mi když tak textilní pytle už je. A chci tam i proužek igelitu zašít, abych vlastně do těch textilních pytlů i tak viděl, kolik tam je dřevního odpadu. Pak tady máme další textilní pytel. A teď tu máme krabičku se šroubkama asi a se vším ostatním na montáž. Tak. Přesně tak. Jsou tam 4 kolečka. Velký o průměru 100. Vypadají bytelně, takže si je rozložíme, tam kam patřej. Tak. Pak tady máme pytlík se šroubkama. Tak, jsou tam dva pytlíky a to tenhle je pravděpodobně ke konstrukci, takže k tomuhle se skládáním. A pak tady máme ještě jeden pytlík a to je na takový speciální sponky, který se přidělají pak k tomu plechovému, kde je ventilátor. A to je vlastně na přichycení těch plastových pytlů, abyste si tam mohli pak dát sponku v klidu a nepřekáželo, aby vám to nepadalo. Tak. A krabice je prázdná. Tak, jdeme namontovat kolečka. Montáž koleček je opravdu jednoduchá, je tady vlastně nahojbaný plech, kterým je vyřízlej závit, jsou tady šroubky a každý kolečko je přidělaný 4 šroubkama. Takže nasadím podložku a šroubuju. Na šrouby potřebujeme 13, klíč, takže klíč nebo ořech. Já použiju T-čkový klíč s ořechem. Kolečka máme, točíme a už máme docela pevnou mobilní konstrukci. Tak, následně bychom tam mohli strčit vlastně zbytek konstrukce, ale to nám nepomůže, protože pak ten těžký odsavač, který má zbytek odsavače, který má asi takových 70 kg, tak bychom vlastně museli držet ve vejšce, takže je lepší, než v tuhle tu konstrukci přišroubovat k tělu odsavače a následně vlastně nasunout.
Tenhle typ odsavače jsem si vybral z hlavního důvodu toho, že jde ten rotor nebo motor a výstupní hrdlo prohodit, že buď ho můžete mít dolů anebo nahoru. Protože já chci mít časem jakoby centrální odsávání a budu k tomu používat tenhle odsavač, tak potřebuji hrdlo nahoru. Takže takhle rozřízneme. Na montáž odsávání by určitě bylo lepší, kdyby byli dva lidi, ale protože jsem sám, tak si musím nějak poradit. Vlastně můžu. Tak. A tady právě vidíme šrouby a tady vlastně nanejtovanou matku, takže vlastně tímhle zadělaná to samé. Takže my si vlastně můžeme vybrat. Já potřebuji motor teda dolů, tudíž tu konstrukci musím přidělat sem. Je to 17 klíč. Tak, povolíme. Tak, a tyhle ty šrouby budeme pak potřebovat, protože tím zaděláme ty spodní díry. Teď si vezmeme jednu konstrukci. To je jedno, jsou obě dvě stejný. A dva tyhle šrouby a dvě podložky. Teď na to nasadíme jenom konstrukci s kolečkama. Následně si tady musím udělat prostor pro to, abych to vlastně přes tu konstrukci mohl celý obrátit. Teď následně máme ty šrouby, které jsme vlastně vydali. A zaděláme tyhle ty důry. Tak. Doporučuji určitě utáhnout klíčem kvůli tomu, aby se vybrat, si vám to nepovolovalo, ale určitě ne moc, abyste tu nejtovanou matku nestrhli. Než vlastně dáme pytle, tak abychom k tomu měli lepší přístup, tak musíme, tady máme vlastně ten poslední balíček. A v tom jsou sponky a šroubky a vlastně ty sponky přiděláme sem a tím si vlastně chytneme ten pytel, když naddáváme. Jsou čtyři, takže jedna sem, jedna z druhé strany, jedna sem, jedna z druhé strany. Mám už odsavač připravený na to, abych tam dal textilní vaky na filtraci vzduchu. Takže takhle vybalím. Klasický vak. Tak, aby to vypadlo hezky. Tak si dáme nápis a dám jich dopředu. Aby se nám to dobře zadělávalo, tak si tady vlastně můžeme použít tyčku na držení pytle. Zapíchneme do pytle, kde vlastně očko, vedneme. Tak, tam je doraz, teď už mě to dá.
vlastně celou tu přesku. Tady je lem. Zkusíme, jestli nebude jednodušší, nandat to na zemi. Poručuju to navlíkat na zemi, je to možná rychlejší, ale hlavně vás nebolí ruce z toho, jak to máte nad hlavou. Zaháknout na první. Zase dostat přesně na to. Já ty tyčky tam ani dávat nebudu. Nechám se tady jenom, kdybych náhodou to přemysťoval k tomu brusce. Já to budu mít pověšený ty pytle u stropu. Tak. Teď. Musíme ještě nandat pytle na odpad. Takže zase povolit přesku. Už máme krásně právě chyty. Jeden pytel. Odkliknu. Nám to tam vzadu krásně drží, všude to dám přes ten rantl. Nám to krásně drží a můžeme přesto dát už jenom pásku stahovací. Jednoduchý, nemusí vám nikdo nic přidržovat. Tak, teď druhý. Koukám, že to úplně nedrží tak, jak by mělo. Myslím si, že by stačilo to povolit a trošku zohnout. Tak. Měl jsem to tam špatně nasazený, neměl jsem to přímo na tom lemu, protože to tak ideálně nedrželo. Třeba si pohlídat, aby vlastně ta vlnka na tom plechu byla úplně souměrně s tou vlnkou, s tím rantlem na tom odsavači. Já jsem si toho bohužel nevšiml. Tak. A odsavač je připravený.